nepsal celou dobu, ať dám ruletu a nikdy bych tam na ní nešel a tím pádem ani nevyhrál. Super. Nice, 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 120, jen tak dál. Chtělo by to ten bonus, ty krása, ten už mi tady dlouho, dlouho nepadnul. Dlouho, dlouho. Je to potřeba napravit. Díkys. 80, fresh. Padne nebo ne? Bum. Tak, jasně vedle. To jako já bych měl být jasnovidec, to co bych dostal od lidí, bych ti dodejtnul. Vy dvoje hráč, on ví přesně tak. Souhlasím s tebou. On to má prostě v palci, no. Tu ruletu. Jo, co to vidím? 120, tak v pořádku. Jako nejsou to žádný úplně přepaly, ale tak postupně se hrabeme vejš a vejš, takže skvělý. Jen teda stále čekám na ten bonus, takže prosím, Winspine, dej ho. Nezdržuj to zbytečně. Ruleta na mě nikdy mít nebude. Moje oblíbená hra snad nikdy nesklamala. To mě teda už párkrát, jo, ale jako není špatná, to rozhodně ne. To není úplně špatný mat, to není. Aspoň melounky nebo hrozny. Díky, hele, jsou tady melouny, super kámo, Ganjaman to předpověděl. Další backwin, nebo jakoby v úvozovkách. Ale proč ne, 4,5 tisíce. Ale tahá tě to nahoru, takže pecka, přesně tak. No, krása, jen tak dál. Tak tady asi počkáme. Navyšovat nebudu, protože vím, jak by to dopadlo. Do té doby, dokud to dává za 10, tak nemám absolutní jako potřebu to nějak navyšovat. Kolik X je full line sedmiček na multiple 81? 160. Marcíku. Zůstaň rozhodně, tady zůstaneme. Zůstaneme. Díky. Mohly tam být i ty melunky, ale tak aspoň, že tohle. No a teďka padne bonus. No nic. Nechám jí pracovat do 4-3. Hele, tolik volného místa. Tak co? Začarovaný bonus, no, čet, je mi líto. Asi se budeme muset uspokojit s těma profitama. Sedmičky. Dvě kilča, super. To máme za to nepadnutí bonusu. Jen tak dál, teď tě asi pomáhá, dala hodně. Wow, kolik? Ukaž. 300 minimálně. Nebo? To přepísknul. Pěkný, super. Kámo, co se tady dneska odehrává na tomto automatu? Reálně jediný, co nám chybí, tak jsou ty bonusy. To je třeba jako litr do plusu. Jo, to bzíku, díky moc. Normálně šťastná ruka, tady nováčka na streamu. Nahodil follow, poradil automat, vydělal mi peníze. Tak by to mělo vypadat, ty jo? Dej ho. Prosím. Ten jedinej chybí, kámo, tak to nezdržuj. Není zač. Dej mu ban. Za poděkování. Takový tu nechceme. Tak jako chápu, že jo? Vy prostě chcete, abych tady raplil, jak Sveni nadával. Takže výhry, ty do toho moc jako nejdou. My chceme vidět mínus, je to jasný. Kolik X je tady na tom matu za lineu Jokerů? Netuším. Ale bude to podle mě příjemný. Podívám se. Kámo, co se děje? My prostě nemůžeme prohrát, ty vole. Stopáďo. Za 20 padne bonus, nebudu to riskovat. Kámo, co se děje, reálně, co se děje? Tohle možná, kámo, střihnu a dám to na YouTube, ty kráso. Protože si to podle mě jako zaslouží tady Winspin. Za kilo padne jackpot. No tak pojď. Už musíš.
Už je na čase, kámo. Přestaň. Přestaň, no tak. Hej, ale... Přesto stříháš? Ty, no t... Co to bylo, kámo? Sony Vegas. Pro 17. To musíš zahrát díky za tip na matboardce. Musím zahrát, jest. Držím palce, kámo. Ať to máš stejně úspěšný jako já, protože... Litr a půl v plusu, no. Jedeme full sedmiček. Malem nám to přišlo. Nechybělo moc. Easy. No. Jako, dejme tomu. Dej to za 20 pár toček. Tak jo, chat, hele. Ale dopředu vám říkám, že to 5 kilo tady zmizí během minuty. Sledujte. Sony Vegas, GigaChat, přesně tak. 81 Hot Ways, Tech for Bet, pak prosím dává dost, dobře, dobře. Nedá, protočíš mat akorát. Já ti dneska vyhrál 82 korun, 720 korun rozdal free spiny, co by mohlo být lepší, to je pravda. Dej ho už ale. Chat, ty vole, ani za tu dvacku prostě nechce. Hele, už jsme ho asi podojeli, no, do maxima. Jinak sype, co za tu dvacku. Jak svině. Hele, já vím, co dělám, kámo, prostě. Bohužel. Tady už to bylo dopředu určený. Ale jsi v plusu, tak... Ale už. Už. Pojď. Hej, to není možný. To už není možný, aby ten bonus nepadnul, more, ze 10 pokusů, ty vole. Tak, první výherní točka. Asi po 20. spinu. Sedmi! Sedmi! Sedmičky, hrozny sedmičky. Jen tak dál. On chce ještě, on kámo neřekl poslední slovo. On neřekl poslední slovo, chat. Už se psychicky hroutí. Ještě ne. Tak jo, nevypadalo to úplně jako nejlíp, ale jen přece se trošku probudil a je za 20 tady dává show. Ale stále chybí ten bonus, stále u toho chybí. Zařve si u toho, ono to pak padne. Sotva napíšu, že nedá ani za 10 a dává bomby. Tak tohle ten dává kámo zatím za jakoukoliv sázku. Wow. Wohohohoho, 240, díky. Pojďme tady udělat 2k do plusu a půjdu pryč. Šťastný, spokojený kluk, ty vole. Manifestace Božku, nezapomínej, nezapomínám. Chat, by the way, teďka padne bonus. Jo! Jo, do prdele, nazdar. Easy. Easy. Okej, okay, tragický windspin, tragédie na třetí, ty vole. Buď lepší. OK, dejme tomu, poslední spin. Sedmičky. Tragédie. Kámo, špatný bonus, upřímně. Sračka, ale aspoň padnul a podívali jsme se na něho. Každopádně, 6 litrů, 2k do plusu, takhle se to dělá. Lidi na YouTube, dejte like, dejte odběr, vidíme se u dalšího videa. Čau, čau.